Pokud používáš kód Dodo.eu, nezapomeň mě označit na Instagram story, jak si něco kupuješ. Můj Instagram najdeš v popisku videa. Kámo, že to je to rajčátko.cz. Jestli to je rajčátko.cz, musíte použít support the creator Dodo.eu. Rajčmene, jestli tuto hru vyhraju, to video bude jmenovat Rajčmen CZ, kámo. Kdo vymyslel vedro, by mě zajímalo. Proč nemůže být pořád stála krásná teplota? To by bylo podle mě super. Nebo hej, schválně mi řekněte, jestli by bylo nejlepší, kdyby pořád byla stálá teplota. Nebo kdyby lidi necítili z něj teploty. To by bylo, kámo, super. To bys mohl chodit na hatej. SAK dodaj všichni hned. Je, což je SAK dodá. Tím myslí support the creator Dodo.eu. Díky moc, šéfe. Kámo, já tuto hru budu mít 0 kg a damage to je 10 tisíc. Toto byl správný felák. Ale tam nikdo není. Ale 1 na 150. Dobře tam cinkla, kámo. Taková vyčvachtaná. Alex Vasilis. GG, my boy. Ok, takže ten typeček je dole. Jděte to. Kámo, každou hru je ve hře aspoň jeden člověk, co má před jménem HORD. Sorry, klipuju. Ej, boj! No, tak na typek není moc dobrý. Kam můžeš přestat chlastat pořád? Ty shieldy, hej! Kámo, co jsem dal za 40 přes tohle, chat? Za 80 přes tohle. Nice. This is crazy. Stupid! No, na tom zkusím nějaký dobrý ten. Se mi omylem zmáčkla tata. Jo, toto udělám. Ale to neby vypadalo až tak dobře, ale lepší jak nic, jak se říká. Jinak sorry, kámo, že předtím jsem nastavil ty stříčky ksicht, ale jak mám teď ten drát na té myši a musím hrát s drátovou myší, tak jak na to nejsem zvyklý, anebo jak ten drát je prostě těžký, jak na to není přizpůsobený, tak jsem se omylem zmáčkl toto. Atlantis Bruno Big Null. Použil jsem tvůj sak, když jsem kupoval skin. Díky moc, kámo. Kvůli tomuhle tě mám strašně rád. Díky, šefe. Mám tě rád. Saz dodaju už rok všichni, saz dodaju Oma Boy. Koupil jsem všetky skiny se tvůj saz, ale díky moc, to losy a děkuji moc za sebe. Ty si to klipuješ sám, jo? Ale taky to můžete klipnout jako na streamu. A za dnešní stream pár klipů mám, to je dobře. A do streamu jenom hoďku a půl. To je dobře, kluci, to je fakt dobře. Někdy bych chtěl takovejhle nouskou přesně dát, ty kokos, to by bylo mega dobrý. Ale loot-lakeu se docela vyjíbám. Já mám rád loot-lake, tam je ta gravitace, to je hrozný. Mám tě hrozně rád, Dodo, ale já tebe taky, Denisi. Oh my boy. Tohle týpka nevidím jako na nějaký free noscope. A few moments later. Ale na jeden hezký hit ho docela vidím. Alpaj líčí, či Alpaj? Hej, Rajčmen CZ máme ve hře, Rajčmena CZ. Snad nás Rajčmen nezabije, kámo. Proč máš rozsvícen, když hraješ? Tak asi, aby na mě bylo dobře vidět. Mám zapnulý softbox, tady svítí speciální bílý světlo, aby mi bylo vidět co nejlíp. A ten softbox mám, kámo, už fakt legit přes rok a pořád funguje, nebo jako pořád je nabitý. Víte, co bych chtěl? Vyskočit na tom skateboardu, dát jednomu týpkovi hlavu a pak druhému. Ne. Škoda, že jsem tohle teď nezabil. OK. Oh, big, tak to si dám. Teda jestli přežiju. Jako to, co dává za 50, to není málo, kámo. Holy moly. Kdy vyjde vlog? Snad zítra. 20 incoming? A to ne. Bohužel ne. Jako dávám dobrý, ale bohužel ne, no. I think. Knew it tomorrow? I don't know, boy. Už jsem kámo myslel, že to bude takový ten spray, že mu dám, že ho zabiju, že všechno co vystřelám, tak ho hitnu. Doro mega uspávačky, jako jo kámo, koukej, teď tady vyjedu, jednou mu dám do těla a druhou mu dám hlavu, to by bylo dobré. No nebo ne, protože tak vysoko s tím skatem nevědu. Ne, proč jsem to druhé, prečo? A on mě zabije, bohužel chat. Díky, že jsi mi ho zabil. Zrovna se mi hodilo s nikým nefajtit, protože mý hápka na tom nebyly moc dobře, WTF, kámo, a tak budu mít úplně free loot. Holy moly. A nebo i free kill možná. Kámo, chápeš, na tuto trepu. Koho by napadlo, že se na toto někdo chytí. Kámo, to byl mega ksiťák, jak ten týpek. Teď se bych chtěl takhle ve vzduchu, tím skateboardem úplně vyletět úplně k někomu, kdo gladí. A úplně na close zabít. Ne! Jsem med hodně, kámo, hodně. Sichte a jízle. Ej, boj. Kámo, dávám dobrý lasery, ale máš štěstí, že jsi mi nehytl, protože by byl poměrně naštvaný. Oh, hello there. Kámo, tady jsou mega fighty třeba. Ej, boj, come on. Ej, nemůžu nic. Kámo, že to je ten rajčátko.cz. Jestli to je rajčátko.cz, musíte použít support the creator Dodo.eu. Rajčmene, díky moc, kámo. A jestli toto vyhraju, tak to bude YouTube hra a budeš fakt frajer, Rajčmene. Rajčmene, jestli tuto hru vyhraju, tak to video vyjde asi pozítří, doufám. A video se bude jmenovat Rajčmen CZ, kámo. Takže mi drž palce. Máš kluka? Jo, mám. Jmenuje se Pes. A jsme spolu už strašně dlouho. Co to bylo takhle u sebe, halo? Neříkej mi, že se odbouchneš sám. Kam ty seš nebezpečnej, tebe chci zabít. Oh. Kámo, jestli tohohle týpka zabije to vybuchující, tak budu fakt naštvaný. Ne, proč měl tak málo HP? Kámo, proč měl tak málo HP? Každopádně děkuji moc všem, co jste tohle video dokoukali do konce. Já budu strašně moc rád, pokud použijete kód DODO.EU i item shopu. A já se s vámi pro dnešek loučím a zatím čau, ahoj.